pojďme si připomenout top hity roku 2016. Mezi ně patří Can't Stop the Feeling od Justina Timberlakea, taky všechny single od jiného Justina, Biebera, a v létě potom zazářila generace O se Společným světem. No a u nás na Očku nejvíc zabodovala hitovka Faded od teprve 19-letého norsko-britského producenta a DJ Alana Walkera, který v druhé polovině ledna přijede i k nám do Prahy. Kdo další se k nám chystá a aktuální novinky, vám budeme i letos pochopitelně přinášet v Očko News. Tak se dívejte, my se těšíme.